Lidský pohár a mistrovství republiky motoskeringu. Zatleskejme jim, kluci, děkujem. Thank you.
tady je a nájdu dalšího kola. Opa je Zdeněk Letešný, který postoupil do finále a až druhého místa. Finále byl Hovnitka, tak nemohl závodit, tak Pavel Konce. Nakonec domluvil Pečíšková, je tady Pepa Mňuk. Vítěznou posádkou bude udělán rozhovor pro Českou televizi Karel Březina, takže kluci, ta historie, ano, ta nostalgie. Bravo, potlesk a kluci, zvedněte poháry. Foto. Na kluci děkujeme.